Dobrý den, stojíme tady v odrůdě Apostel. Je to odrůda, která umí úžasně sucho a špatné podmínky. Opravdu nesklamala ani u Petra Krále v pokusech, byla excelentní na tom písku. Ale já jsem si ji tady vytáhl z jiného důvodu. Je to vyloženě školní výuková záležitost. Když se podíváme na hloubku výsevu, jakým způsobem jsme tady získali nebo ztratili vodnože? Každý centimetr hloubky znamená jednu vodnož. To znamená, tady jsme ztratili dvě vodnože a tady je to krásně odnožený. Je to z jednoho pole, je tady trošku nevyrovnaný výsevek, ale i vidíte, že ta nadzemní část, že teďko po mrazech jsme tady ztratili kořeny, tak ta nadzemní část větší produkcí auxinů vám tady krásně udělala daleko jiný kořeny, než takhle utopený rostliny. Takže do budoucna jenom, když budete uvazovat o hloubce výsevu, rovnoměrná hloubka výsevu dobrá, do 3 cm ano, ale 4, 5, prostě, jakmile už tam máte dva palce bílýho, tak jste dvě odnože ztratili, ale ztratili jste taky i ohromnou schopnost regenerace na jaře. To je všechno.